Ahoj všem, vítám vás u dalšího dílu mého podcastu ve středu, opět tady z parku Střed a dneska tady budu mít velmi zajímavý rozhovor, protože jsem si pozval muže, který řídí druhou největší nemocnici v Ústeckém kraji s téměř 16 stovkou pracovníků a 800 lůžky, a to je ředitel této nemocnice Pavel Markalous. Pane řediteli, dobrý den. Dobrý den. Protože politika nemusí být jen v kancelářích a humor nepatří jen do hospody. Primátor Marek Hrvol zve zajímavé hosty, aby společně probrali, co vás pálí i co vás pobaví. A to nejenom ve středu. Hned první otázka, taková obvyklá tady, kterou mám na všechny hosty, protože se nacházíme v tomhle krásně zrekonstruovaném parku, který jsme loni otvírali. No tak vy bydlíte v Teplicích, tak chodíte sem občas třeba, že byste si z kanceláře zašel na kávu? Tak v parku jsem ještě nebyl, byl jsem překvapený, jak je to krásné místo. Takže jste tady dneska poprvé? Dneska jsem tady poprvé. No, to nejste první, který mi to říká, tak aspoň ten podcast bude k něčemu, že ten park tady budou poznávat. No a vy jako Tepličák, nebo narodil jste se v Teplicích, nebo teď aktuálně bydlíte v Teplicích? Teda narodil jsem se v České Lípě, tak jak se udává pořád místo narození, ale žil jsem v České Kamenici. Uh-huh. A jak jste se dostal hned jako první otázka na tělo k ředitelství v Mostecké nemocnici? Já vím, že jste působil v Rumburku, když se tam přebírala nemocnice, pak jste byl dokonce na generálním ředitelství krajský zdravotní. No tak co vás napadlo tady přijít do Mostu? Byla to samozřejmě náhoda do toho Rumburku. Tam jsem vlastně byl najatý jako na DPČ jako poradce ve chvíli, kdy se to vlastně přebíralo od konkurzního správce. Takže půl roku jsem působil v Rumburku. Poté, co tam vlastně převzal Rumburk krajská zdravotní, tak jsem se přemístil do Ústí nad Labem a byl jsem asi 3 měsíce na centrále. A pak bylo výběrové řízení na nemocnici Most, tak jsem se přihlásil do výběrového řízení a vybrali mě. A teď už tady budete 4 roky, pokud dobře vím. No tak kdybyste chtěl jako hodnotit ty 4 roky, tak stalo se to pro vás tady jako noční můrou, anebo naopak jste si řekl, jo, tenkrát to rozhodnutí bylo dobrý, myslím si, za mnou je nějaký kus práce, protože vy jste nastupoval snad ještě jako v době covidu, co jsme řešili tady ty covidové opatření, tak to bylo rovnou jako skočit do sopky, že jo, tady. No, takhle, určitě jako zkusit si takovou práci je jako obrovsky zajímavý. Z pohledu managementu myslím si, že řídit nemocnici je asi jedna z nejobtížnějších manažerských disciplín, protože postrádá spoustu vlastností, které jsou v tom komerčním světě a spousta věcí se nedá použít a spoustu věcí se člověk musí naučit znova. Co se týká toho mého působení v tom smyslu, jak jsem s tím spokojen, nejsem. Já jsem si vždycky myslel, že v komerční firmě, když ji začnete řídit, tak do 3 let to buď jako dokážete a funguje to, anebo už tam jako nemáte co dělat. Tak nemyslím si, že bych po 3 letech byl v situaci, že bych si myslel, že ta nemocnice jako je připravená, hotová. Na druhou stranu jsem si jak smířil s myšlenkou, že v tom oboru to trvá jako asi o hodně déle. Takže se nesnažím se samozřejmě sám. Já když jsem tam přišel, tak jsem řekl všem primářům, že management nemocnice jsou oni. Nakonec průměrná doba ředitele Mostecké nemocnice je 2 roky, počítal jsem to asi 20 let zpátky. No právě, to jsem si říkal, že už jako přesluhujete. Docela slušně přesluhuju, ano. A v podstatě ta moje úloha je jenom v tom tomu managementu pomáhat, poskytovat jim ten support, domluvit se s nima na těch cílích a snažit se tlačit na to, aby jsme to, co si domluvíme, splnili. Ale pořád je to tak, že tu nemocnici skutečně řídí ti primáři a myslím si, že ještě hodně dlouho ji budou řídit. A k tomu řízení ono často bývá jako takový jako dogma, že ten ředitel té nemocnice jako musí být doktor. Vy nejste vystudovaný lékař, ale pohybujete se jakoby v tom zdravotnictví v té vaší minulosti. Tak jak byste jako tohle okomentoval, nebo jaký byl vůbec vývoj k tomu, že jste se dostal k tomu zdravotnictví? Tak jak říkal, já jsem se ve zdravotnictví pohyboval vlastně
většinu své profesní kariéry, ale bylo to ze strany jako informačních technologií, informačních systémů, ekonomiky, takže jsem dělal ekonomického analytika a pracoval jsem pro velké jako nemocnice, nasazovali jsme největší informační systémy v největších nemocnicích, v největších fakultách v republice, takže o tom zdravotnictví jsem ty informace získával jako trvalé, ale byl jsem teda na manažerské pozici s tím, že jsem se teda postupně jako v tom manažerském postupu propracoval k té největší jakoby řízené organizaci. Jak známo, každý manažer se dřív nebo později dopracuje na místo, na které nestačí a já jenom nevím, jestli už je to tohle. Ne, myslím, že ne. Nebo jestli mě ještě nějaké čeká. Takže tím jsem se vlastně dostal k řízení té nemocnice. Vzniklo to z toho Rumburka, kde to bylo jako oblast, kterou jsem rozuměl, kterou jsem věděl, jak dělat. Tam opravdu se to dávalo dohromady ekonomicky, administrativně, z pohledu řízení procesů, takže to bylo to, co jsem znal. No a tím přechodem teda přes tu centrálu jsem se dostal sem a pokouším se ty svoje manažerské zkušenosti napasovat na ten svět toho zdravotnictví, což samozřejmě je poměrně obtížné. Taky je to tak, že vlastně, tak jak jsem říkal, já jsem tam jako ředitel sám, mám sekretariát a zbytek opravdu jako řídí ti primáři, jo? Takže ta spolupráce s nima je to asi to zásadní a způsob, jak oni reagují na ty moje nápady, ten determinuje ten výsledek, takže v tom se budu snažit pokračovat, tak aby ta nemocnice se prostě rozvíjela a plnila ten účel, který má. Já jsem tady měl nedávno ředitele technických služeb, tak jsem mu říkal, že jedna z nejhorších prací je dělat ředitele technických služeb v tomhle městě, ale on to zpochybňoval i s ředitelem městské policie, ale já si myslím, že na Bedně by byl i ředitel Mostecké nemocnice, protože to období jako obecně ve zdravotnictví je za mě jako obrovsky komplikovaný. Já když vidím vždycky na některých prezentacích v rámci Ústeckého kraje ten vývoj, který nás jako čeká v tom zdravotnictví, i tady v tom jako regionu, tak to vždycky nejsou moc jako pozitivní čísla. Tak když ještě trošičku se vrátím, když hodnotíte ty svoje 4 roky, co jako bylo vaším hlavním jako cílem, že je potřeba v té nemocnici tady udělat během těch teďko úvodních vašich 4 let? Když jsem tam nastoupil, tak jsem se vlastně hned na začátku postupně sešel se všemi primáři. A dával jsem jim tu stejnou otázku, jako dáváte vy mně. Co si myslíte, že je třeba udělat? Kam chceme směřovat? Tak samozřejmě ten nejdůležitější je ten personál. To, tak jak jste narazil na začátku na to stav zdravotnictví, obecně je to velmi složitá problematika. Často se o tom diskutujeme o tom i tam a jako jediný smysluplný závěr z toho to jsou věci, které my neovlivníme. Jediné, o co se můžeme snažit a na co se zaměřit, je ta naše malá nemocnice a snažit se, aby prostě ona fungovala co nejlépe, to v daných podmínkách jde. Takže to je asi jako to, co můžeme dělat. Byl to ten personál, samozřejmě ta nemocnice má výhody tím, že v Ústeckém kraji tak třeba technické vybavení je na hodně dobré úrovni, prostě je spousta okresních nemocnic, které řeší i tento problém. Tady z těch grantů a ze vší ty podpory těch regionů našeho typu, prostě ty finance tam jsou. Samozřejmě druhá část je investiční, to znamená, ten kraj to financuje, nakonec bylo tady spousta jako velkých projektů v rámci kraje, do toho mostu se toho až tak moc nedostalo v té první vlně. Snažíme se tu nemocnici udržovat z těch prostředků, které máme, rozvíjet, spoustu věcí děláme vlastními silami. Je pravda, že tak jak v tom zdravotnictví občas se šetří na neúplně správných místech, takže to, co mě překvapilo, když jsem tam přišel, tak některé ty šatny třeba sester, tam byly skřínky plechové, takové ty zkroucené, zrezlé, jak v těch filmech o těch hornících, tak se prostě postupně snažíme tyhle věci, to, co je v našich silách, dávat dohromady. I ta nemocnice snad vypadá jako docela dobře, sadíme tam kytky, opravili jsme ty věci. Snažíme se k tomu chovat tak, jako by to bylo naše. Já vždycky, když s těma lidma chodím a třeba jako z naší vedoucí údržby, a i s těma lidma, s kterýma se bavím, a říkám, to je jednoduchý, chovejte se k tomu, jako kdyby to bylo vaše. Jo, tak... Prostě nebudu vyhazovat zbytečně peníze za nesmysly, ale jestli mi tam hyzdí tu nemocnici někde
čmáranice na zdi, jejíž odstranění stojí 200 korun za barvu, no tak to odstraním. A samozřejmě, že máme i nějaký dlouhodobý plán a snažíme se dávat dohromady ty věci, které byly nějak dlouhodobě zanedbávané, ať už je to ta infrastruktura, která je schovaná, všechno jsou to věci z roku 75, takže ty ležaté rozvody postupně prostě v rámci údržby opravujeme, takže i tyhle jako rozsáhlejší věci, tam, kde to je možné řešit ne z investičních prostředků, tak se je snažíme dávat dohromady, opravujeme ta jednotlivá oddělení, každý rok třeba 2-3 oddělení, které si opravíme vlastními silami. Tam, kde to neumíme opravit celý, tak aspoň vyměníme dveře z toho roku 75, aby to vypadalo dobře. Já si myslím, že je to důležité proto, aby se tam cítili dobře ty pacienti a taky ten personál. Chodí do té práce každý den a ono, když je člověk ve špatném prostředí, tak otupí ke všemu. Tak ke je všemu takový jako demotivovaný ostatnímu. pak ke všemu. Přesně tak. Jo, já jsem si u vás jako všiml, že vždycky, když se scházíme, a jste taky ředitel, který bych řekl jako nejvíc pravidelně navštěvuje ten magistrát, protože si uvědomujete to, že ta spolupráce s městem jako musí být. Jsme tady na jedné lodi, nehrajeme si to, jestli je nemocnice krajská, ale jsme v tom jednom městě, tak já si toho jako moc vážím, že máme spolu nějakou linku, ne, že jste teda přišel dneska za mnou jednou tady do parku, ale my se scházíme poměrně pravidelně a ty věci jako řešíme. A mě těší to, že k tomu přistupujete tak, jako já i říkám na městě, chovejte se k tomu tak, jako kdyby to byl váš dům, váš pozemek, prostě váš nějaký projekt a to málo kdo to ale jako umí takhle. Já si myslím, že ta provázanost ta závislost je naprosto vzájemná. Že? Města nebo regiony, kde nebude kvalitní zdravotnictví, se dřív nebo později vylidnějí minimálně z té části lidí, kteří jako mohou. Ta doba dožití, kvalita té lékařské péče je pořád jako evolučně, ty rodiče mají potřebu se postarat o ty svoje děti a to v dnešní době kromě jiného obnáší to, že jim zajistí kvalitní lékařskou péči. Takže to, aby to město mohlo fungovat, tak si myslím, že tomu ta nemocnice jako hodně prospěje a potřebuje k tomu. Úplně stejně je to obráceně. Já zase vnímám ty vaše aktivity ohledně zviditelnění mostu, ohledně změny vnímání toho města. Já jsem teda z té České Kamenici, od nějakých 24 let žiju v Teplicích, to taky není braný jako úplně, ale přece jenom má to historii, stovky let to bylo jako město, které... Takže ono, i když se to jako hodně pokazilo, tak to furt nějakou setrvačností a mně se třeba hrozně líbí. O mostu jsem toho jako moc nevěděl, moc jsem znal. No, to je ten seriál Most, to je takový kontroverzní téma, mně se třeba hrozně líbil a ve mně to spíš vyvolalo jako pozitivní vztah k tomu mostu. Paradoxně, dneska jsme tam měli stážistu, který je strašně spokojený, je někde zdaleka, a tak my se jich vždycky jako ptáme. A on třeba říkal, že ten most je v té skupině nebo v té sociální skupině, v které se pohybuje, vnímaný negativně kvůli tomu seriálu. To je jako zvláštní, jo? Ale... Asi každý na to má nějaký jiný pohled, ale já od té doby to jsem tady ještě nepracoval, a mně se to strašně líbilo. Jako. Takhle, já právě jsem rozděloval, jako, že kdybych nebyl mostecký, tak se tomu jako zasměl a líbí se mi to taky. Tím, že jako jsem věděl, jak to tady je, a tak mi to taky trošku připadalo, jako, že jak je to populární, tak to strašně jako lidi budou si spojovat s tím, jak to vypadá v tom seriálu, a ono se to i potvrzuje, že ať loni byl ten i olympijský festival a vlastně každý, kdo přijel vždycky, tak to, kde je ta severka a tohle, a říká, no tam, a tam nic není, to je prostě restaurace, hospoda, tak jo, ale když se zaměříme na to, jaký to město, jako mám image to město, tak to je hrozně důležité i pro tu nemocnici, protože řekl bych, že málo kdo na to historicky koukal, takže jestli tady ten personál chci a ten personál je boj neskutečný, to dneska by měl být jako i významný obsah toho podcastu, tak vy musíte něco nabídnout. To znamená, hele, jestli není to jenom o té práci, ale o tom životě v tom městě, to znamená, kde budu bydlet, kde budou moje děti chodit do školky a kde třeba můžu trávit volný čas. No tak tyhle dvě nádoby asi souhlasíte s tím, že jako musí absolutně spolu jako hrát. Určitě, já dneska i tu spolupráci jako jsem strašně rád, že jsme to prostě jako uchopili za jeden pro vás. My se snažíme těch aktivit dělat hodně v tom smyslu, jak přesně vybudovat tu image té nemocnice. Ta nemocnice dobrá je, na to, že je to okresní nemocnice, tak má téměř jako parametry prostě jako fakultní nějaký malý nemocnice, máme tam 27 prostě oborů. Já si myslím, že spousta té medicíny, která se tam dělá, je opravdu špičková. A aby jsme sem přilákali ty lidi, tak je to o tom, co říkáte. Já jsem
strašně dlouho, 20 let, někdy od, já nevím, 90. možná 9. jezdil do Ostravy. Zažil jsem Ostravu, jsem ještě jezdil přes ty hory, když se tam jezdil přes ty Odry. To město bylo špinavý, ošklivý a Ostrava byla vnímaná jako něco strašného. Jenom za tu moji jako profesní kariéru se to vnímání ty Ostravy podle mě jako strašlivě změnilo. Ty lidi jsou pyšní na to, že tam žijou, udělal se tam obrovský kus práce. A já dokonce si nemyslím, že by tady té práce bylo odpracovaný, my jenom to neumíme těm lidem dát na vědomí. Ono je to jedno z druhých, že když těm lidem to nedáme na vědomí, oni sem nepřijdou, nebudou tady hledat práci, tak je to začarovaný kruh. Ten se prostě musí rozseknout. I přes všechny tyhle bolesti ta nemocnice hodně potřebuje, aby ten most prostě začal být vidět. Ona i negativní reklama je lepší než žádná. Jo? Takže i kdyby ten most vnímali všichni negativně, tak furt je lepší, když ho odvysílají, než kdyby o něm nikdo nic nevěděl. Budou o něm vědět. Tak. A na tom už se dá stavět, když už o něm vědí. No a když už o něm vědí a pak se dá teda to vnímání jako postupně měnit a udělat. Já jako tak tady prostě ta architektura, já jsem o tom slyšel, že to budovali někde podle New Yorku nebo co, že jo, to jsou ty ulice, je to tady čtyřproudový, je tady prostě spousta jako míst, kde si umím představit, že bych žil jako i já a je třeba prostě to na tom stavět. No. Víte, že teďko se snažíme oslovit teda i ty lékaře ze Slovenska a někde jim prostě nabídnout to místo a když se to dá na konci dohromady, pro mě třeba nejdůležitější v těch severních Čechách je to okolí, ta příroda. Když žijete v té Praze a chcete jít na kolo, tak jedete někde hodinu autem, abyste se mohl projet, nebo na běžky v zimě. A tady já teda v těch Teplicích si odpoledne navlíknu běžky a jdu si za barák zaběhat a na kole to samý, sednu si na kolu, jedu do Středohoří nebo do Krušných hor. A prostě existuje skupina lidí, pro který tohle má hodnotu a tomu se musíme dostat. No. Souhlas. Když budeme trošku konkrétnější, tak personál, to je asi jako hlavní téma, který i laik jako ví, že asi je nějaký problém obecně ve zdravotnictví. U nás ještě jako trošku větší, tím, že ten region je poměrně jako složitý. No tak jakou vy máte strategii získávání toho personálu? My jsme spolu se bavili o tom, že teď máte takové jako, nevím, jestli to můžu říct, aby to někdo nebo koukal teda z konkurenčních zařízení, ale že máte takový zdroj, že se snažíte cílit jako na Slovensku, že často tam jezdíte i na ty konference, kde jako nabízíte tu nemocnici. Tak jakou máte vůbec strategii v tom personálu a jak je vůbec náročný, protože je to obrovský náročný konkurovat, protože oni ten problém mají skoro všichni, že jo? Tak za ty 3 roky už jsme vyzkoušeli jako spoustu těch cest. Já bohužel jako nemám žádný kouzelný nápad, jak to změnit ze dne na den. Takže alternativou k tomu bylo pustit se do nějaké koncepční práce. Že už od začátku jsme začali, tak první bylo zaměřit se na vysoké školy, protože ty studenti těch vysokých škol, samozřejmě spousta z nich i z lékařských rodin mají už někde svoje místo, ale pořád je tam nějaká množina lidí, která prostě váhá a rozhoduje se a to je teda ta naše cílová skupina. A potřebovali jsme se k ním dostat. Tak od toho, že jsme vymýšleli nejprve takové ty standardní věci, jako že se ohlásíme na studijním oddělení, oni nám tam dají 10 minut před přednáškou, my jim tam budeme prezentovat nějaký slajdy, tak to jsem teda pak zavrhnul, protože i když jsem se jako ptal těch lidí, který znám, kteří řídili nemocnice, dělali ve fakultních nemocnicích, tak ta oblíbenost u těch studentů toho určitě nebude velká. Takže jsem se pokoušel, i dcera studovala, bydlela s medikama, že jo, se studentama, tak jsme vymýšleli jak a nakonec teda začali jsme spolupracovat s nějakou partou lidí, která se zaměřovala na studenty. Je to portál Po Medině, asi to není nějaká jako žádná reklama, oni tehdy dokonce ani nebyli komerční. A podstatný bylo, že jsme se přesně dokázali dostat na ty vysoké školy, třeba ve formě workshopů. Oni nám domluvili v odpoledních hodinách, hodinu a půl workshop a lékaři naši se mnou jezdili primáři a opravdu jsme objížděli rok a půl vysoké školy, aby se o nás vědělo. Tak já jsem tam vozil fotky, vozil jsem vždycky sebou takový ten billboard jako nemocnice Most a oni dokázali, jako, protože jsme měli ty přednášky, no ty workshopy zajímavý, tak tam prostě vždycky přišlo 20 studentů nebo 10. No a s tímhle jsme začali, že oni si to mezi sebou řeknou, prostě o té nemocnici začalo vědět, protože minimálně většina těch studentů dostala informaci, že tam přijede někdo z Mostu, že bude dělat workshop. Pak jsme začali jezdit na ty kempy,
které pořádají, to jsou akce vždycky 2krát za rok, kde začínalo to s medikama, dneska už jich tam jezdí třeba 200, jsou to zase tyhle workshopy, ale na jednom místě. No a snažíme se takovýmhle způsobem se dostat k těm studentům, mluvit s nima. Hodně jsme teď zaměřený na nabízení stáží. Je to samozřejmě obrovská práce pro ty naše lékaře, protože když tam přijede ten stážista, nemluvím o těch povinných stážích, ty jako běží samostatně, ale my se opravdu snažíme nabízet těm medikům, máte zájem o nějaký obor, přijďte k nám do nemocnice, my vám ten obor ukážeme, podívejte se, jak to u nás vypadá. Ale musí se mu pak věnovat, že jo? Tak, ale musí se mu věnovat. A opravdu máme teď jako velkou poptávku, máme hodně těch studentů, což já mám jako velkou radost. A to jsou všechno, to je prostě jako... Že nemáte tu jistotu... Tak. A hlavně je to na roky, že jo? Když nám jezdí čtvrťáci, páťáci, oni za dva roky budou státnicovat a kam pak půjdou, nevíme. Takže to je u těch jako lékařů. Samozřejmě podařilo se nám teďko, hledali jsme dlouho nějakou marketingovou strategii. Když jsem nastoupil, tak jsme hledali lékaře, tak jsme dali inzerát do Tempus Medicorum. Pak jsem začal po nějaké době zjišťovat, jestli už se na něj někdy ozval někdo v krajský zdravotní, on to sice nikdo nevěděl, ale pravděpodobně ne. Tak jsme tuhle strategii zavrhli, začali jsme hledat nějaké weby, kde se inzerovalo, tam jsme třeba už byli úspěšnější, jsou to ty odborné weby těch společností, třeba na neurologickou společnost jsme vyvěsili inzerát a během půl roku se nám ozvali 2 lékaři, dokonce snad jeden tehdy nastoupil. No ale pak samozřejmě jsme se postupně dostali k tomu, že dneska prostě ta nejúčinnější forma jsou sociální sítě. Takže jsme ten projekt jako dlouho připravovali a máme vlastně 2 části. Jedna je vůbec příprava toho mediálního obsahu, příprava toho, co těm lidem máme nabídnout, protože opravdu v té nemocnici se dělá spoustu věcí, o kterých nikdo neví. Pořád to beru tak, že je to o těch lidech. Prostě vždycky jako obchod dělají lidi s lidma, lidi vytváří sociální vztahy, takže jsme do toho zase zapojili primáře, lékaře z nemocnice, natáčíme s nimi nějaké medailonky a snažíme se je dostat na ty sociální sítě, přiblížit tu nemocnici. Třeba ta obrovská výhoda, pokud ten student nastoupí a vlastně pro něj nejdůležitější je dostat se k té atestaci, tak já si myslím, že v té naší nemocnici mají zcela nadstandardní podporu. Opravdu v Praze atestují třeba po 10-15 letech. U nás jsou schopní se k té atestaci dostat za 5 let. Ty primáři, lékaři jim pomáhají, jedou s nimi na tu atestaci. Takže to je to, co potřebujeme dostat do toho mediálního prostoru a být tam vidět, aby se o nás vědělo. Takže opravdu v poslední době musím to zaťukat aspoň na téhle stoleček. Tak já taky, hele, protože mě o to se nám jako samozřejmě daří i ty lékaře, i teda nelékařský zdravotnický personál, sestry. No a pak teda z té druhé části sesterské, protože ono je to jako jeden bez druhého nemůžou být, že jo? Když bude málo lékařů, málo sester, výsledek bude vždycky stejný, tak jsme, protože těch sester prostě v tom regionu oni nejsou. Oni už jako tady marketing nepomůže, protože ta skupina, ta množina jako těch volných sester je tak malá, že zvyšovat intenzitu marketingu už nepřináší žádný velký výsledek. Ale tak, jak jsme se bavili spolu, a to zase moc děkuju za pomoc, spustili jsme společně ty projekty. Máme tady zdravotní školu. Z ní by mohlo každý rok třeba 20 sester odcházet pracovat do nemocnice Most a to by bohatě stačilo na to, aby ta nemocnice tady mohla být navždy. Dneska nastupují třeba 4-5 za rok. Takže jsme se zase, výborná spolupráce s tou zdravotní školou, kde teda spolu se snažíme působit na ty žáky, jsme připraveni jim dát nějaký mentory, snažíme se zlepšit tu jejich praxi. Oni zase odcházejí z té školy s nějakým povědomím. A pokud si budou myslet, že pracovat v nemocnici je fajn, tak jich tam půjde daleko víc, než když tam jsou na stáži znechucený, protože je to nebaví a pak si hledají, kde by dostali nějakou přiměřenou mzdu, protože mají maturitu. A protože zase bavíme se s tím vedením té střední školy, tak samozřejmě už jenom to dostat tam dostatek zájemců, kteří jsou prostě dostatečně validní na to, aby tu školu dokončili. To není úplně jednoduchý, prostě být zdravotní sestrou, kromě toho intelektu a množství informací vyžaduje obrovské jako sociální vlastnosti, které ten člověk musí mít. Jako prostě dělat sestru pro mě je fakt jako nepředstavitelná práce. A těžká a oni musí vybírat, opravdu tam mají ty talentovky, kde se snaží vybrat ty lidi, kteří mají tuhle vlastnost a mohli by jednou být v té pečovatelské sféře. Takže jsme začali už na té základní škole, zase na tom pracujeme spolu. Ano, takže se snažíme na té základní škole vyvolat v těch studentech zájem, aby věděli, že ta možnost existuje. Děláme pro ně různé akce a aby se k nám přišli podívat. Teď jsme pro ně dělali tu olympiádu zdravotnickou.
aby jsme zajistili nebo podpořili to, že u tu zdravotní školu bude mít víc dětí zájem, že oni si budou moct vybrat opravdu jako uchazeče, které jsou kvalitativně na takové úrovni, že je dovedou k té maturitě, že oni odmaturujou a že budou v té praxi prostě přínosní. Mně se tohle líbí, protože jako jste zjistili to, že ten hotový produkt prostě neexistuje, že si ho někdo bude přehazovat tady po republice sem tam. Ale že prostě musíte si ho vychovat a že i z těch vychovaných během toho procesu prostě jich možná většina vypadne, ale jsme rádi za to, co to Sejto prostě zachytí. Já jsem byl překvapený, když byla ta akce vlastně s krajem a se střední zdravotnickou školou, jak ta škola je vlastně jako vybavená na to, že tam jsou i lůžka udělaný, jo, fakt to bylo hrozně zajímavý a paní ředitelka o tom mluvila tak, že jsem si řekl, jo, tady to musí jako fungovat, že skutečně jako nad tím každý přemýšlí tak, aby to skončilo dobře. Primárně, já jsem rád, kdyby u nás v nemocnici, ale obecně, aby to skončilo v těch zdravotnických zařízeních, protože dneska ty lidi moc se jim jako nechce, ty alternativy, že jim třeba i stačí míň, tak jich je strašně hodně a líbí se mi, jak to děláme, protože řekl bych, že před váma, byť to nechci jako kritizovat, tak to trošku bylo dělaný způsobem, tak jak jsi říkal. Prostě byly nějaký nástroje, které se používaly, extra nikdo moc jako nepřemýšlel, nevyhodnocoval, jakou to má efektivitu. A teď prostě jdeme už tak hluboko na začátek, že bez toho se neobejdem, protože říkám, ten vývoj není jako ideální, když ho sledujeme. No a když zkonkretizujeme na naší nemocnici, tak jaký máme teď aktuálně jako personální stav tam, protože tu a tam mi někdo zavolá, hele víš, že končí ten a ten, tam budou zavírat oddělení, tak máme nějaké oddělení zavřený, nebo nějaký vývoj, nechci strašit samozřejmě nikoho, ale férově, jaký je teď stav personální nemocnice v Mostě? No, já když jsem nastoupil, tak to opravdu bylo jako, ono to jde vždycky v nějakých vlnách. Ta sinusovka pořád funguje a já třeba začnu tou internou, která dneska jako opravdu tam se snažíme maximálně sehnat teda lékařský personál, a když jsem přišel, tak byla v podobném stavu, jako je dneska. Pak se to během 2 let fakt jako výrazně zlepšilo a teď se to zase zhoršilo. Jo. Bohužel jako to takhle je. Tu internu zase není to, když si vezmete, že pořád je to jako obrovská interna, máme tam jako 100 lůžek. My jsme teď redukovali tu kapacitu těch lůžek, samozřejmě o ty pacienty se postaráme, zase je to obtížné pro všechny ty ostatní oddělení, protože pokud ta interna je přetížená, tam největší problém je ten urgentní příjem, že jo, kde prostě ty lidi musíte hospitalizovat, když jsou nemocní, takže máme teď zavedený režim nějaký dočasný, kde vlastně ve chvíli ta interna je plná, tak se překládají jako na sdílený lůžkový fond na ostatní oddělení. Pro ně je to samozřejmě přítěž v tom smyslu, že ani se o ty pacienty jako oni se o ně postarají, že jo? Máme tam konzíly a zajištěný všechno, ale je to prostě, je to práce navíc, je to jiná práce, než kterou dělají. Taky to někdy může ovlivňovat zase jejich kapacitu, protože ty operační obory, které jsou rychloobrátkový, tak oni neumějí predikovat na 5 dní dopředu, jak budou mít místo, když my jim ty místa zabereme, tak samozřejmě jim se potom zase snižuje jakoby ta jejich produktivita. Ale poradíme si s tím, zase podařilo se nám teď nějaké 2 lékaře prostě sehnat na tu internu. Naštěstí ten interní obor pořád ještě furt mezi těmi studenty je jako zajímavý, atraktivní. A je problém, že třeba, já nevím, v 5. ročníku, když se zeptáte studentů, kdo chce jít na gynekologii, tak když jich tam bude 100, tak se třeba nepřihlásí nikdo. Ta interna pořád je nějaký, to je jako skutečně taková ta medicína, ta nejobecnější, ta nejpotřebnější v tom smyslu jakoby rozsahu té práce, takže ty studenti o ní zájem mají. Takže já věřím, že jako dokážeme tohle zase jako vrátit zpátky. Bohužel ty věci jsou opravdu jako hodně provázané, jsme se dostali k tomu urgentnímu příjmu. Ti lékaři v podstatě neodešli, protože by se jim nelíbila práce v mostecké nemocnici, nebo že by je to nebavilo. Ono se jim to strašně líbilo a v podstatě ta zpráva od nich zněla, no kdyby my jsme nemuseli chodit na ten urgentní příjem, tak my tady zůstaneme navždy. Ale zase, asi do budoucna úplně strategicky by bylo nejlepší, kdyby jsme měli vlastní tým urgentních lékařů, kteří prostě obslouží ten urgent. To jsou jiný typy lidí, to prostě musí být lidi jako s jiným pohledem na svět, s jinou prostě reakční dobou. A kdyby oni jim potom dali ty lidi, kteří tam vyšetří, diagnostikujou nebo určí hospitalizaci, tak tihle by se zase o ně skvěle postarali. Bohužel
vzhledem k tomu, že ten personál není, a tohle je dneska tak jako ve většině nemocnic, protože zase lékařů s atestací z urgentní medicíny, my máme jednoho v nemocnici. Ta doba se mění, dřív to zdaleka nebyl takový nápor na ten urgent, to se strašně rychle vyvíjí, ta studium, ty školy nedokážou tak rychle zareagovat, ty lidé tak reagují. Takže úplně strategicky, ale v tuhle chvíli si prostě musíme poradit. A to bylo to, co je odradilo. Musíme prostě sehnat jako nové lidi, pokusit se jim vytvořit ty podmínky tak, aby prostě tuhle práci vydrželi. Pracujeme na tom, udělalo se nám spousta změn a chceme postupně ten urgentní příjem, i kdyby po jednom lékaři doplňovat, tak aby jsme jim ulehčili a vrátili se zpátky tam, kde jsme byli. Jinak ta interna je prostě zajímavá, ty lidi, když tam dostanete, jim se tam líbí, ti lékaři jsou skvělí, mají se od nich co naučit, takže věřím, že to dokážeme. Mně ten urgentní příjem připadá občas jako strašák, že to je takovej. A jak je to složitý v Mostě, jako na tom urgentu, protože jako prostě ta sociální situace je tady taková, jaká je, často to bývá jako zneužívaný, že jo, tak já myslím, že tam je to extrémně jako psychicky náročný pro ten personál. Ona to je fakt jako složitá oblast. Já na jednu stranu, samozřejmě nám vadí, že tam chodí obrovské množství lidí, kteří tam prostě nepatří. Nemají co dělat. Tak, existuje nějaká vyhláška Ministerstva zdravotnictví, která definuje, co je to urgentní příjem druhého typu. Zjednodušeně, tam by měl člověk opravdu ve chvíli, kdy je v ohrožení života, má nějakou chronickou chorobu, která se nečekaně, zásadně zhoršila. Takže má ucpaný dutiny, že? Prostě tak. Ale opravdu, když se zeptáte lékaře třeba z té interny, který tam dopoledne ošetří 35 lidí, kolik z nich tam bylo jako oprávněně ve smyslu toho, na co je ten urgent určen, tak vám řekne třeba 30%. Já za prvý vím, že se tam kumulují problémy z jiné části zdravotnictví. Že jo? To je ta primární péče, kde prostě ti lidé jako nemají třeba toho svého lékaře, nemají kam jít, nebo mu zavolají a pomalu se objednávají jako k obvodnímu lékaři. Já to nechci nějak hodnotit, ale prostě tohle se stalo a spousta těch lidí směruje do té nemocnice. Kromě toho ta osvěta k tomu, co vlastně ten urgentní příjem je, vůbec jako já chápu, že jako je strašně důležité, aby se o ty lidi někdo staral, aby oni jako byli spokojení, ale na druhou stranu jako máme nějaká práva, měli bychom všichni mít nějaké povinnosti, měli bychom vědět, jak ty věci fungují. Dneska ta legislativa a celé vnímání společnosti je nastavené tak, že je prakticky nemožné, tak jak říkáte, když tam někdo přijde s tím, že už má jako druhý den 37,1 a že přišel večer v 10 hodin na urgentní příjem, my vlastně nemáme možnost ho poslat domů. Jo. My se o to sice různě pokoušíme, pak máme jako spoustu stížností, ale prostě my v podstatě, když on na tom bude trvat, tak my nemáme jinou možnost, než ho vyšetřit. Ale to vyšetření třeba interní toho člověka, protože ve chvíli, kdy vy už se ho vezmete do té péče, tak jako i pro ty lékaře je velmi obtížné, pak se stane jednou za 5 let, že někdo přišel, měl 31,7 nebo 37,1, oni ho poslali domů, on dostane infarkt a je obrovská mediální kampaň, prostě jak ho zabili v té nemocnici. No a ve chvíli, kdy se pustíte do toho vyšetření, tak abyste se jako opravdu vyhnul té možnosti a jako forenzně si zajistil, že se vám nemůže nic stát, tak takový vyšetření trvá třeba 3-4 hodiny a stojí desítky tisíc korun. A nikdo na to nemá návod. Jenže pak právě jako vznikají ty situace, kdy tak jak je to braný takhle jako komplexně, že z větší části to lidi prostě zneužívají, tak pak přesně nastávají příklady, kdy ten člověk jako fakt tu pomoc potřebuje a ty lidi, samozřejmě to o lidech, jo, ale ty lidi, jak už jsou jako trvale frustrovaný z toho, tak občas tam propadne tím se ten fakt člověk, s kterým, teď jsme to i viděli na nějakém případě, že jo, v republice, kdy jako možná banálně to vypadalo, jo, bolí tě noha nějakého zpěváka, že jo, z kapely, tak skoč si pak ke svému lékaři, no a fakt jako měl problém, že jo, a dělá to pak blbou image jako té nemocnici, tomu zařízení, ale chápu to, že jako to je především extrémně jako těžký psychicky zvládat tuhle činnost. Je to kombinace všech těch věcí. Jo, já jako na jednu stranu vnímám, že všichni mají jako problémy, takže že jo, komunikujeme pravidelně se záchrannou službou. Oni jsou ve stejně obtížné situaci jako my. Ty lékaři nejsou, slouží tam záchranář, ten si nevezme na svou zodpovědnost, že někoho nechá doma, protože pak znáte ty mediální případy, něco se stane, tak to v novinách prostě z něj udělají jako úplného vraha, že už ten dispečer vyděšený k smrti
že kdyby náhodou tam tu sanitku neposlal, tak prostě si na něj budou stěžovat a budou ho vláčet jako 5 let po soudech, přesně tak. Takže na konci nám tam prostě vozejí i lidi, kteří třeba ve chvíli, kdy mají druhý den plánovanou operaci a nechci se jim jet autobusem, tak zavolají, že mají problém, že je něco bolí a opravdu jsou schopní do té sanitky mít připravenou i tu tašku, jo, jako s těma věcma. To máte takovéhle jako máme příběhy, konkrétní jako příběhy, opravdu to si nevymýšlím, jako samozřejmě od toho ty sociální problémy, a to se netýká jenom Mostu, to je všude, je to, že nám tam vozej prostě opilí bezdomovce, ale dobře, ale oni nám ho tam přivezou za týden třeba 4krát. Toho stejného. No, protože on vždycky někde, že on jak sežene ty peníze, dá si ten krabičák, upadne před tím obchodákem a teď někdo mu chce pomoct, jako v dobré víře. Takže zavolá tu záchranku, že oni ho naloží, přivezou po 4. tehle týden, ale oni nemůžou nic jiného dělat, protože když ho tam nechají ležet a on náhodou se udusí, no tak oni je zamřou, že jo. Takže jako tohle... Tak tady s tím je úplně obrovský problém, že prostě se vrací kdybychom tohle dokázali vyřešit, kdybychom vyřešili ten urgent, tak aby tam chodilo opravdu jenom ti lidé, kteří tam patří, tak si myslím, že máme vyřešených třeba jako 70% problémů té nemocnice, protože nikdy by se ta internet dostala do stavu, jakým je dneska. Když se bavíme o tom urgentu, tak Krajská zdravotní má v plánu investovat do té mostecké nemocnice, do toho urgentního příjmu projekt za více jak 1 miliardu korun. Tak v jaký to je teďko fázi a co to vlastně přinese jako těm, ať už vašemu personálu, nebo potenciálním pacientům? Tak zase je to provázané. Je pravda, že ta nemocnice byla stavěná hodně jako nadčasově, ta koncepce na tu dobu byla asi fakt jako výtečná, takže my tam máme něco, čemu se říká centrální příjem, asi to v jiných nemocnicích prostě nikde nebylo a ono se to jako trochu blíží té koncepci toho urgentního příjmu, ale tím, že teda je to z roku 75, tak samozřejmě už to ty parametry nemá. Takže tam začínáme opravdu narážet i na ty kapacitní možnosti. Jak říkám, kdyby jsme měli dost těch interních lékařů, tak bychom je tam dali sloužit 2, oni by nebyli tak frustrovaní a pak by nám neodcházeli. My už tam dneska 2 nemáme, kromě toho, že teď nemáme fyzicky, ale my jsme stejně nemohli dát, že už tam nemáme tu další ambulanci. Takže my musíme ten prostor uspůsobit kapacitně a vůbec změně struktury a fungování toho zdravotnictví. To už v těch stávajících prostorech rozhodně nejde. Takže ten vystavění nového urgentu, pokud ta nemocnice jako do budoucna má fungovat, tak je naprosto zásadní věc. Takže i ta primární péče se tam stáhne, spoustu těch věcí dneska, které neumí vyřešit ten stát prostřednictvím té primární péče, prostřednictvím těch ambulantních lékařů, tak prostě přenáší tu zodpovědnost na tu nemocnici. A aby ona to mohla plnit, tak prostě ten urgentní příjem se tam postavit jako nutně musí. To znamená, to bude z toho organizačního nebo jako z toho, jakým způsobem tu péči poskytovat, daleko lepší. I z důvodu třeba té logistiky těch pacientů, dneska se nám tam na jednom místě opravdu scházejí, tak jak jsme se bavili, když někdo přijde, že má 37,5 už druhý den a přijde tam večer v 10 hodin, sedí ve stejném místě a jde stejnou cestou, jako tam jezdí záchranka s nějakýma traumatama a prostě s umírajícíma lidma. Všichni jsou na jedné chodbě a to prostě takhle nemůže fungovat. To i mě, když jsem tam přišel, ne teda s 37,5, ale když jsem tam přišel, tak to ve mně vyvolávalo jako úplně nepříjemný pocit, když jsem tam viděl, jak tam ty lidi přivážejí. Bohužel my to logisticky jinak zajistit neumíme, to je třeba o těch expektačních pokojích, teď ho máme otevřený asi 3 měsíce, už tam máme u toho jako službu, ale vejdou se nám tam 3 monitorovaná lůžka, my bychom těch proto tam potom stojí ty lidi na té chodbě, na těch lehátkách a čekají tam prostě 2 hodiny. Oni nečekají na vyšetření, třeba čekají na výsledky těch laboratoří a nemáme je prostě kam dát. Takže bychom potřebovali opravdu velký jako prostor na ty expektační lůžka, která by pak dokázala řešit právě celou kapacitu toho urgentu. Takže myslím si, že bez toho urgentu se nemocnice neobejde. Je to ve fázi, že je schválená studie, mělo by se začít projektovat. Pokud vím, tak je zažádáno někde na tu Evropskou investiční banku. Ano. Ve chvíli, kdy jsme dostali ten úvěr, tak si myslím, že by třeba jako v horizontu 3 let se mohlo začít ten urgent stavět. Bez něj se ta nemocnice prostě nehne. Budeme dělat všichni co nejvíc pro to, aby to tady vzniklo, protože říkáte, to je i samozřejmě velmi zásadní věc. Přesunuli bychom tam taky potom, se tam přesuje operační sály a ARO, co je zase to srdce té nemocnice. Je to už dneska taky zastaralý, nedá se to rozvíjet, chceme přejít na robotickou operativu, řešíme, kam ty věci dát. Takže ta budova je opravdu tohle úplně jako zásadní věc pro tu nemocnici.
Velký téma posledních týdnů je pohotovost pro děti nebo dětská pohotovost. A myslím, že to dělá jako strašně blbou reklamu o té kazetě. Vy řeknete, že jste trošku v tom jako neprávem, ale víte dobře, že jako lidi to nerozdělujou. Samozřejmě dělá to reklamu blbou nemocnici, kazetě i vlastně městu, protože už je to samozřejmě i jakoby na politický úrovni. Pro mě to je jakoby nepříjemný s těm lidem se snažit vysvětlovat, že ano, dělají všichni, co můžou, ale primárně pokud ten doktor tam nebude chtít sloužit, tak tady se můžeme stát jako na hlavě. Tak kdybyste mi čistě jako řekl váš pohled na věc, kde je ten zakopaný pes, že ta pohotovost jako nefunguje pravidelně, že pokaždý ta nemocnice každý týden si musí teda posypat ten popel na hlavu a napsat teda dneska nebude fungovat nebo zítra, pozítří pohotovost. Tak jak by to zhodnotil Pavel Markalous, proč nefunguje v Mostě pohotovost pro děti a dorost? Abych to hodnotil, tak proč nefunguje pohotovost tady v tom jde blbá diplomacie, že jo? Ale jako... Ne, ono to není zas tak složitý. Já se vždycky snažím na ty věci dívat ze všech stran. Mohl bych klidně říct, že, a je to pravda, že my s tím prakticky nemáme nic společného. Dětskou pohotovost zajišťuje kraj a zajišťují ji prostřednictvím obvodních lékařů dětských, kteří to mají v povinnost jako ze zákona zajišťovat dětskou pohotovost. No a ten zbytek vy už znáte, když potom zjistíte, mimochodem teda ten kraj pověřil tu krajskou zdravotní jenom tou organizací. Ano. To znamená, my máme ten prostor, my dokonce jim poskytujeme ten servis, že jim jako napíšeme, kdy do té práce mají přijít a zajistíme i veškerý ten servis. Ale fakticky s tou službou jako takovou opravdu my společného nic nemáme. To, že už dlouhodobě byl ten nedostatek a že tam ti naši lékaři chodili sloužit a začalo se to spojovat dohromady, to je opravdu jenom náhoda. Já rozumím těm lékařům věkovou strukturu těch obvodních lékařů v Mostě, obecně v tom okolí, jako vy znáte, jako já, když mi bude 68 a myslím si, že hodně z nich, asi většina, to nedělá, protože by potřebovali ty peníze. Ale když mají v tom kmeni 15 dětí a vědí, že nemají komu předat, tak prostě tam jsou, dokud tam jako můžou být. A po těchto lidech potom jako chtít jako povinnost, aby chodili v sobotu, v neděli nebo ve všední dny večer sloužit pohotovost. Prostě, ať už si o tom myslí, kdo chce, co chce, já prostě, kdyby mi bylo tohle, tak bych tam možná nešel taky. Ty peníze už rozhodně nepotřebuju. Oni tu službu, ty společnosti dávají tím, že nejdou do toho důchodu, ačkoliv by asi všichni mohli. Pořád si drží ten svůj vlastní kmen. Tak. A teď jako potřebujete vyřešit teda tu dětskou pohotovost. Oni mají zase pocit, že my, jako nás je tam jako malých psů a jsme jenom líní to dělat. Ale a já si myslím, že to projde na mnoha odborných tématech. Dokonce ta naše primářka dětského oddělení měla asi před 2 lety takovou jako filantropickou potřebu otevřít dětské oddělení. Já jsem jí to tehdy rozmluvil, protože zrovna v tu dobu měla jako tolik lékařů, že by to dokázala zajistit. Co se stane, až si nabereme ten kmen, jedna půjde na mateřskou a v tu chvíli jako, a my řekneme, tak kdo si těch 1500 dětí vezme. No a čili ona má opravdu naprosto jako věcné, nevyvratitelné argumenty, proč tu službu nemůžou zajišťovat. Na konci kdyby to jako někdo nařídil, nařídit se dá cokoliv, ono by to taky mohlo dopadnout jako s tím urgentem na ty interně. Jo? A během roku se to tam vylidní a my nejenom, že nebudeme zajišťovat tu pohotovostní službu, my nebudeme mít ani, aby jsme zajištěli to dětské oddělení, což je pořád jako špičkový pracoviště, je to jedno z 12 perinatologických center jako v České republice a opravdu se tam poskytuje, myslím si, špičková medicína. A to oddělení prostě, to je to, co ona má za úkol zajistit a to se jí daří. Ale opravdu kapacitně to není o počtu lidí, to je o tom, kdo může tu dětskou pohotovost sloužit, to je o té kvalifikaci, ten je lékař s nejvyšší kvalifikací, a když tam bude sedět, tak to bude sedět na té jipce dětský, kde jsou ty nedonošenci. Jo? A neposadíte tam L1 lékaře, až se něco stane, tak zase to prostě takhle nemůže fungovat. Ano, asi do budoucna, vzhledem k tomu, že během příštích 3 let se nejspíš jako tady neobjeví dalších mladých jako 20 dětských lékařů obvodních, budeme se s tím muset nějak popasovat. A je to o tom prostě snažit se tam zase pořád ta stejná práce. Ve chvíli, kdy tam nalákáme, podaří se nám tam získat dostatek lékařů, tak ji budeme zajišťovat. Ono pořád platí, že žádné skutečně nemocné dítě
v Mostě, když prostě přijedou do té nemocnice, tak se nestane, že by mu nebyla poskytnuta. Je to jako důležitá část té vaší pasáže, že lidi samozřejmě jako hodně komentují to, že ta pohotovost je zavřená a že vlastně když jako tomu dítěti fakt bude zle nebo bude nějak nejhůř, tak že mu nikdo nepomůže, ale to je samozřejmě jako chiméra. Pořád je to tak, že zase velká část těch lidí, co tam přijedou s tím dítětem, tak prostě na tu pohotovost jít nemusela, když to takhle řekneme. Prostě počká do rána a půjde ke svému obvodnímu lékaři. Tak pojišťovna vlastně nám ukazovala na té společné schůzce nějaký statistiky a jako ať chceme nebo ne, tak šlo tam vidět, že z těch 8-9 případů, co tam za den přijde, tak je 6-7, když to přeženu, jako rýma, že jo. Tak. Ale pokud je to prostě jako dítě a je nemocné, tak se nestane, prostě. Že bychom se o něj nepostarali. Já si myslím, že ti lékaři a sestry to už mají jako v genotypu tu péči o děti a nedopustili by to. Ale ve chvíli, kdy z toho uděláme oficiální pohotovost, tak se to opravdu zhroutí jak domeček z karet. Já vím, že to řešení se hledá jako těžko, shodneme se my dva na tom, že řešení hledat jako nátlakem na jednu tu skupinu těch jako zdravotníků rozhodně není, ať ty dětští lékaři, pediatři a lékaři u vás prostě jsou jako kapacitně tak vytížený a pod takovým tlakem, že jako ještě na ně, hele, to máš dělat podle zákona, jinak dostaneš ještě sankci, no tak on řekne v těch 80 letech, teda tak tady máte klíče, zavírám a postarejte se o těch 1500 pacientů. Takže já to tak jako vnímám, proto se snažím jako hledat nějaký smírčí řešení mezi těma dvěma skupinama, ať už od vás nemocnice nebo těch dětských lékařů. Prostě nějaký řešení toho, ať jsou tak nějak jako zatížení rovnoměrně, ať to nějak funguje, byť jsme úplně za hranou nějakých kapacit. Občas ty tendence jako toho vyhrožování typu, hele, má to podle zákona, jestli tam nepůjdeš, tak dostaneš, tak si myslím, že jako není správně ani směrem k vám, ani k těm pediatrům a já doufám, že v příštích týdnech a třeba měsících se na něčem domluvíme, nehledě na to, že se připravuje, že novelizace, že by to mělo spadnout pod pojišťovny, je otázka, jako co se změní nebo nezmění. Toho moc nevymyslí, ale víte, že na tenhle měsíc máme neobsazených, já nevím, asi 7 dní. Jo. Oni tam chodí sloužit i ti praktičtí lékaři, prostě doplňujeme se, tam je to opravdu o tom, to musí si to jako každý rozhodnout, nakolik prostě já myslím, že je lidem důležitý říkat, jako, že ta péče nemizí, to znamená, nemusí se bát ty děti, že když se jim fakt něco stane jako závažného, pořád špičkové dětské pracoviště. Tak samozřejmě jako ta péče tady v Mostě jako je pro ně. Ano. Letos nemocnice v Mostě slaví 50 let své existence. My jsme měli možnost se podívat na tiskové konferenci, nebo respektive po tiskové konferenci na místa, kde možná nikdo nebyl. Ta nemocnice je poměrně jako dobře stavěná na to, že už je teda 50 let. No, co plánujete letos teda k tomuhle výročí za akce pro veřejnost nebo obecně? Jak to chcete oslavit nemocnici? Tak ten náš tým, který tam máme, který se právě zabývá marketingem, tak ještě má připravených jako spoustu akcí, takže postupně je budeme zveřejňovat. Zase spolupracujeme s váma přes ten Munipolis, takže ty věci tam budeme dávat. Asi takový to, co já teď vnímám jako z toho společenského významu, je nějaký ten ples, který budeme pořádat na podzim. On to není úplně ples, je to prostě společenské setkání, ale bude to v Městském divadle, bude to i s tancem, bude tam nějaký program, tak to by jsem rád k tomu směřoval ty aktivity, tak aby i jako ti obyvatelé prostě města začali tu nemocnici vnímat jako něco, co k ním patří a myslím si, na co jako můžou být pyšní a taky ty naši zaměstnanci, aby prostě měli ten pocit, že dělat tu náročnou práci v té nemocnici za to stojí a že to je opravdu jako něco, na co může být hrdí, takže myslím, že už za chvíli začne prodej lístků. A tam, aby jsme se sešli a řekli si, že a bude to pro veřejnost normálně ta akce? Nebo jako my to máme namyšlený tak, že dáme do prodeje, samozřejmě bychom to děláme primárně jako pro naše zaměstnance. Pokud by se ty lístky nerozprodaly, tak potom bychom je uvolnili pro veřejnost. Opravdu jsme řekli, že dáváme jenom jako sponzorům po 2 lístcích, všichni ostatní si je koupějí, včetně hejtmana.
Pane hejtmane, musíte si koupit lístky k nám do Mostu. Aby se to nerozprchlo, protože jako rozdat těch 200 lístků, No, to je jasně. strašně lehký a pak by na ty naše zaměstnance nic nezbylo. Takže fakt jako naprostý minimum, jenom vlastně jediný lístky se dávají jako partnerům, pokud prostě sponzorují tu akci, jinak všichni ostatní a dostanou to primárně nabídnutí zaměstnanci a pokud by teda se to neprodalo, tak potom teprve jako do té veřejnosti. Ale byl bych hrozně rád, kdyby prostě si vědělo, tak jak já, když jsem v tom zdravotnictví začínal, někdy prostě 90. léta, 2000 něco, tak plesy nemocnic byly vždycky jako jednou z nejvýznamnějších událostí v tom regionu. Jo, Já prostě, jsem nezažil nikdy, teda jsem moc mladý. já jsme jezdili do Brna, to byl jako vrchol prostě sezóny, prostě nemocnice, jako ples tak nemocnice. Když se doktoři opijou, to musí být velká zábava. Tak já doufám, že se to podaří a že se tam takhle sejdem a oslavíme těch 50 let a hlavně proto, aby jsme ji teda připravovali na dalších 50 let. Ne, já samozřejmě jako nemocnici, jaký budu přát další období blahobytu a ať se jí daří samozřejmě x dalších let. No, my se blížíme pomalu ke konci toho našeho rozhovoru, který bych řekl, že byl moc příjemný a diváci se určitě dozví něco, co si úplně z těch pár řádků různých rozhovorů někde jako dočíst nemohli. No tak se zeptám asi na závěr na takovou nejčerstvější otázku a dotaz. Krajská zdravotní má nového generálního ředitele, zhruba týden, od 1. června byl jmenovaný pan doktor Hrubý z Teplické nemocnice. No tak vlastně vy máte nového šéfa, tak toho se nevyplácí samozřejmě pomlouvat dopředu, ale jak jste spokojený s touhle volbou a neměl jste třeba vy ambici se přihlásit na generálního ředitele krajské zdravotní? Tak děkuji za otázku. Já jsem tu ambici rozhodně neměl, tak jak jsem vám říkal, nejsem si jistý, jestli tohle není ten post, na který jsem se zákonitě musel dostat, aniž bych ho zvládal. Takže jako předtím, než jsem něco dokázal tady udělat, krok výš by mi nepřišlo úplně jako rozumné. A co se týče nového generálního ředitele, tak samozřejmě asi bych byl blázen, kdybych řekl. Jo, ten je hroznej. Ne, já jsem jako rád a věřím mu a rozhodně se budu za ním stát a budu se snažit společně s ním prostě tu nemocnici rozvíjet. A znáte se nějak jako? Tak známe se pracovně, protože se setkáváme na poradách ředitelů, ale je to člověk, který má opravdu tu zkušenost. Kromě toho byl chvíli snad řídil i Mosteckou nemocnici, nějak jako dočasně byl náměstkem pro zdravotní péči na krajské zdravotní, léta je ředitelem Teplické nemocnice, která funguje, je to pěkná nemocnice, je primářem, prostě má všechny ty vlastnosti, které by ten ředitel měl mít, takže já rozhodně budu stát za ním. Tak na závěr nejenom vám, ale teda i jemu popřejeme asi hodně štěstí do jeho práce a toho 1. června se do toho pustí, protože, tak jak jste řekl, asi zná ty problémy toho Ústeckého kraje a té kázety, které je potřeba řešit. Já bych vám moc poděkoval, že jste dneska přišel a samozřejmě tak jako pro každýho i pro vás. Mám takový malý dárek jako vzpomínku, teda, že jste tady byl. Já moc děkuju za pozvání, bylo to taky velmi příjemné a jsem rád, že jsme mohli ty informace dávat. No tak, jak jsme se bavili, je třeba o tom hodně mluvit, aby se o nás vědělo a dělat to tak, aby ty lidé z toho měli pozitivní pocit. Souhlasím. Tak pane řediteli, děkuju moc já za taky návštěvu. Moc děkuju. A vám diváci děkuju, že odebíráte tenhle podcast, ať už na YouTube, anebo na Facebooku, Instagramu a brzy zase na viděnou.